architektura a změna klimatu, vlastně nějak mě k tomu tamhle dovedl Honza Soukup, který říkal, že by se mohla takováhle beseda udělat, a ono je to opravdu zajímavé. Já teda vlastně na začátek, když to tam mám napsáno, tak představím tady panelisty. Jo, a já to nevidím, tak... Takže první panelista je paní architektka Davidová, možná, že může o sebe teďka něco maličko říct jenom. Dobrý den, já se jmenuji Marie Davidová, jsem lektorka na Welsh School of Architecture a předsedkyně spolku Collaborative Collective, který je registrovaný tady v Praze. Čím se zabývám já se svými kolegy, je adaptace měst na změnu klimatu a především podpora biodiverzity ve městech. Děláme to skrze výzkum a učení. A vlastně je to taková, jako ta idea je z toho, že naše zemědělská krajina už je tak toxická, že značná část rostlinných a živočišných druhů se adaptuje na život ve městech, který nabízejí lepší zázemí. A my vlastně tvrdíme, že pokud si chceme udržet nějakou biodiverzitu i s tím, že budeme mít teda nový druhy, tak musíme adaptovat naše antropocentricky vyvinutý města na soužití s ostatními rostlinnými živočišnými druhy. To neznamená, že máte mít šváby v kuchyni, ale vlastně my vytváříme takové městské prototypy a různé zásahy, které nabízejí víc vrstev toho, aby se ty města změnily a nabízely prostředí pro ostatní živočišní druhy a nabízely vlastně jak jedlou, tak obyvatelnou krajinu, nejenom pro lidi. Tak. Myslím, že stačí. Děkuju, panelisty máme podle abecedy a dalším panelistou je pan Jiří Karásek, který je z organizace zvaná Seven, která shodou, ale ne úplně tak jenom shodou okolností, vlastně kdy Josef Labroušek byl ministrem životního prostředí federálním, nebo teda ministr předseda komise pro Výbor pro životní prostředí, to bylo takhle složité, tak tato organizace sídlila v té stejné budově a vlastně byla jaksi jedna z prvních organizací, která prosazovala takové progresivní věci jako úsporu energii. Takže prosím. Jo, moc děkuji za tuhle dobu, kterou nepamatuju se mnou, takže jsem se dozvěděl něco nového. Dnešní téma je architektura a změna klimatu. Nejsem architekt, jsem pouhý stavební inženýr a zabývám se úsporami energie v různých podobách, zejména různými ekonomickými výpočty, modelováním, zaváděním budov s téměř novou spotřebou energie. Zároveň jsem členem výboru pro udržitelnou energetiku Rady vlády pro udržitelný rozvoj, takže zase můžu dnes i transformovat nebo transportovat lépe k vám informace, které na tomto výboru získávám. A v rámci Sevenu, střediska pro efektivní využívání energie, se už od roku 1990, jak se zmiňoval pan Dlouhý, zabýváme, nebo kolegové zabývali, já poslední, řekněme, 7-8 let, studiemi v konkrétních úsporách energie, ať už to jsou jednotlivé objekty, bioplynky a tak dále, až po úroveň České republiky, případně EU, kde řešíme třeba sběry dat o úsporách energie nebo téma energetické chudoby. Takže to je jenom takové představení portfolia informací, které mohu nějakým způsobem nabídnout z hlediska změn klimatu, tak řešíme toto téma zejména na úrovni obcí, měst. Spolupracujeme hodně intenzivně s hlavním městem Praha a pak ještě s celou řadou menších měst na úrovni, řekněme, SECAP, na úrovni konkrétních projektů nebo plánů v oblasti mitigace a adaptace klimatických změn. Tak, děkuju. Zkuste, pokud možno mluvit do mikrofonu, aby to bylo lepší slyšet potom v té kameře. Ona má mikrofon docela citlivý, ale ne úplně.
koukám, že to není pod ABCD, takže další v pořadí také ode mě je pan architekt Jan Soukup a doufám, že se i on představí. Dobrý den, tak já jsem... Dobrý den, mé jméno je Jan Soukup, tady společně s Markem Dohalským máme studio Second Nature a zabýváme se jak ekologickou architekturou, tak konvenčními stavbami a jsme aktivní, co se týče klimatických otázek a přišlo nám, že se tady jaksi řeší zvláště v velmi kruzích to téma vztahu architektury a stavebnictví a klimatické krize na tom širším diskurzu jako z většího pohledu. Jsou tu různé jednotlivosti, řeší se spousta dílčích jako věcí, posouvají se technologické vynálezy, ale chybí tu nějaká širší debata vůbec o celém tom problému, jak na něj nahlížet, jak k němu přistupovat a jednotlivé větve tam vlastně vedou a kam nás mají dovést. A zdálo se nám, že na povrchu se tady jaksi v České republice toto téma nediskutuje, protože jsme společně přistoupili k vydání překladu deklarace architektů z UK, z Velké Británie, kteří prezentovali nějaký záměr, jak jako zásadně změnit své chování a přístup k navrhování, aby zvedli vystavěné prostředí k nějaké uhlíkové. Zjistili jsme, že podobný nápad tady se objevil ještě ve skupině kolem Centra pasivního domu a šetrných budov. Spojili jsme společné síly a teď chceme společně dát nějakou mezioborovou debatu, která by nastartovala nějaké další dílčí kroky. Ale myslím si, že v prvé řadě je teď potřeba to téma otevřít jako v celé jeho šíři a diskutovat jednotlivé aspekty i s veřejností, i v rámci té odborné obce. A tahle ta debata by k tomu měla přispět. Tak děkuju, já to ještě trošičku představím na ten úvod potom, ale opravdu tohle to je to, co mě tady vadí, a dokonce nejen v České republice, ale vlastně i třeba v té Evropské unii. Některé státy jsou na tom trochu líp, ale prostě tady je diskuze, musíme snížit CO2. Tak jako musíme prostě všechny zavřít všechny elektrárny, uhelný, fosilní a podobně. Jo? A tady já pak ukážu grafy, že nesmí mít ta letadla, nesmí jezdit autama. Ale ono je to daleko složitější. Takže to teďka další, kdo tady je v pořadí, je pan Libor Musil, který je jaksi člověk z praxe. Kromě toho, že je to nositel ceny Josefa Vavrouška, našeho tedy zakladatele, tak je to vlastně teda jednatel, nebo já to říkám, neříkám úplně správně, firmy, která vlastně dělá takovou architekturu, která opravdu je zelená, má zelené stěny, ale určitě o tom poví sám víc. Dobrý večer. Já, když jsem dostal tenkrát tu cenu z koupního Vrouška, jak jsem si říkal, co ty ekologové tady dělají, už to zbylo na mě. Ale nicméně jsem za to strašně vděčný, protože tenkrát vlastně ocenilo, ta cena ocenila takový ten náš přístup, že jsme postavili ve Slavkově u Brna zelenou prostě budovu, snad jednu z prvních tady u nás v České republice ve smyslu opravdu zelenosti, to znamená, že vlastně ta budova se zabývá tím, že nevyzařuje žádný teplo a vlastně ukazuje svoje okolí. Jinak já jsem spolumajitelem firmy Likos, tím druhým majitelem je moje paní. Takže je to, my jsme rodinný biznis, rodinná firma, máme asi 260 zaměstnanců a vznikli jsme městě z nuly a prostě dostali jsme se semka. A protože jsme stavební firma, která stavěla, vlastně dělala, tak tím počinem, že jsme udělali tady tu stavbu, tak jsme celou jednu divizi stavební předělali na to zelené stavění a tak se snažíme v celé Česku nějakým způsobem propagovat ten způsob toho zeleného stavění, protože to, co tady dneska je docela zásadním fenoménem, kterým se ještě moc jako veřejně nezabývá, ta veřejnost o tom nehovoří, je to, že vlastně ty stavby opravdu radují obrovským množstvím tepla. A ta rychlost, kterou se vlastně u nás staví,
je tak velká, že zkrátka tyhle ty radiátory už nejsou schopni být uchlazeny tou přírodou okolo. Takže to vede k tomu vysušování všim. Takže tím se už 6 let dneska zabýváme. A snad o tom bude tady řeč. Tak, děkuju. A pozvali jsme sem také, a vůbec nemá lehkou úlohu, vlastně zástupce státní správy. Pan architekt Vít je z Ministerstva pro místní rozvoj a tak, jak prostě vlastně nějaké energeticky úsporné stavby a tak jsou z ministerstva podporovány nějakými programy, tak jako úplně ta zelená architektura, teda vlastně ta klimaticky udržitelná architektura, to zná s nízkou uhlíkovou stopou, to si myslím, že asi se mu dalo docela těžkou úlohu. Dobrý den. Tak děkuji za uvedení. No ano, dal jste mi těžkou úlohu. Já přiznám se, že docela by mě bavilo sedět tady v publiku. Spíš než na jevišti, nejsem si jistý, jestli zrovna já jsem ta optimální osoba za veřejnou správu, abych tady mluvil o nízkouhlíkové architektuře. Nicméně z toho se, tak já se toho úkolu pokusím nějak zhostit. Myslím si, že to je úkol, který přesahuje do činnosti spousty odborů, jak na MMR, tak na spousty jiných ministerstev. Takže je to poměrně komplexní problém, kterému teda já se vlastně vůbec jinak nevěnuju, protože já pracuji na odboru územního plánování. Nicméně mám tam teda aspoň ten vztah, že než jsem přišel na MMR, tak jsem pracoval jako projektant, takže částečně tady jsem se zabýval územním plánováním a částečně projektování budov. Jinak tedy, čím se zabýváme u nás na odboru územního plánování, čím se tam konkrétně zabývám já, tak hodně mě vytěžuje agenda územních studií krajiny a agenda zelené infrastruktury, takže o tom se pokusím aspoň krátce pohovořit, protože konec konců taky to souvisí se zeleným klimatem. Tak já děkuju. Já jsem tady měl prezentaci připravenou na úvod, kde bylo několik takových hezkých obrázků a nastal generálský efekt, takže by zůstal jen ten text. Takže to bych se měl pokecat s otištěním. Obrázky se mě nenahrály tady na flešku, takže asi víte, jakým způsobem to dneska vlastně vypadá s koncentrací CO2. Že dneska vlastně ta koncentrace CO2, která letos v červnu dosáhla hodnoty 415 ppm, tak podle těch různých výzkumů klimatologů, vlastně, které dělali na těch různých ledovcových jádrech a podobně, tak tato vlastně takto vysoká koncentrace CO2 na té zeměkouli nebyla vlastně nějaký jako opravdu milion let. Jo, a rozhodně ne v době, kdy tady žije člověk. Takže když se pozorujete ty koncentrace CO2, tak prostě je to ten nárůst teďka jako ohromný. Je tak tady upozorním na jedno drobné. Minulý týden bylo slyšení v americkém kongresu, které dělala ta Alexandra Ocasio-Cortez, děkuji, já jsem byl AOC, prostě, tak. A byl tam vlastně klimatolog firmy Exxon a on tam vlastně byl na slyšení a ukazoval graf, na kterém ty firmy klimatologové v roce 1982 měli modelování vývoje atmosféry a v tom jejich modelování jim vycházelo, že v roce 2019 tady bude koncentrace CO2 415 ppm a nárůst teploty o 1 stupeň. Trefili se velice přesně, až na to, že potom vlastně ten Exxon jako tohleto zcela utajil a jako naopak najel teda kampaň o tom, že prostě CO2 a lidi nemůžou za žádné oteplování a tak. No a měl jsem tam jedno a pak jsem tam měl druhý graf, který ukazoval, že právě samotná výroba cementu má asi 4% podíl nebo 5% podíl na veškerých emisích CO2 na zemní kouli. Je to víc, než má letecká doprava třeba. Jo? Takže to je jenom vlastně ty stavby a používání betonu, že všude betonujeme teďka.
Máme tady takové krásné projekty jako betonování Dunaj od Ralabe. Tam jako já, to byly hrozný miliony, já jsem to někde v tom senátu říkal. To bylo jako desetina uhlíkové stopy České republiky, vlastně by znamenalo jenom ta stavba toho, té větve od Dunaj. Takže tohle to je. Ale dneska přeci jenom už jsou různé náznaky a různé firmy, bohužel třeba ta Skanska tady není, kde teda se začíná používat recyklovaný beton. A to, co je další je zajímavé, sázejte stromy. No, Babiš napřed slíbil, já se posázet 10 milionů stromů, pak když slyšel v tom New Yorku tu novozelandskou premiérku, která že vysadí miliardu stromů, tak řekl, že vysadíme 15 miliard stromů. Stromků, teda pozor, tam bylo stromků, to je právě ono, jako české lesy v roce 2014 měly dohromady 2 miliardy stromů teda. Jo? Ale ano, když to sázíme, tak oni nějaký můžou a ono se sází tak pětká hustěji, takže ono to není úplně a hustěji, ale počítá, že všechny z toho můžou. Ale teďka jde o to, že ty stromy jsou jako výborný vlastně výjimač CO2. Ale v jakém momentě? Jsou výborný sink, to pohlcení toho CO2, pokud ty stromy následně nespálíme. Takže pokud právě stromy použijeme například na dřevostavby, kde nám ty stromy budou prostě to dřevo 100 let, 200 let a tak, a nebude to pálit, to je ta má prezentace dneska, tak asi. Tak vlastně je to právě výborný prostředek, jak to CO2 jímat. Takže já nebudu víc povídat. Udělám tady takový pokus, nevím, kolik lidí tady má mobil, kolik je tady na internetu, ale pokud během své tadyhle těch projevů budou mít nějakou otázku, kterou by chtěli, tak je stránka slib.do. A tam je ten V631, protože nebude to tady vysvět, protože tady bude prezentace. Tak tam napište svoji otázku a já ji tady uvidím a můžu ji říct těm, a můžeme se ptát rovno, není tady zase tolik lidí, jo, ale je to jeden prostředek komunikace. Asi to neprojde, ale to je jedno. Dobře. Ale je to zkusit, budu se koukat. Tak a teďka ještě je tady jedna technická věc, že pan Musil musí utíkat v půl šesté, takže dám vlastně, ono je to i trošku jemu vlastně prvnímu možnost, jak si se nám tady představit a potom, že budete mít dotazy na něj, můžete tady pak jako zůstat a zapojit se do diskuze, ale dám to takhle trošku nesystémově. Takže.